Dámy a pánové, Boučci a Heindlové, vítejte. Já nejde tohle malíč. Tože, kde jsi tady vzal, kurva? Dámy a pánové, vítejte, toto je náš světoznámý jmenovatel, který ho zdravíme před videem, je to, máme tady Boučka. Helvus. A dneska jsme se rozhodli, že s Boučkem budeme lovit fufíky. Pro ty, co neví, co je fufík, Bouček vám to vysvětlí. Fufík, to je takový to zelený. To je creeper. Přesný vysvětlení. A jmenuji nějakého ocesa, kosnatýho. Mimochodem barel žaký. Barel. Takový je náš pozdrav. A teď jde otázka, jestli najdeme vůbec nějakého toho fufíka. Protože... A je! No a to je klíka. Klíka na fufíky, no. Že by to chtěl ty ovce k tomu. Ovce, pojď já pro někoho jinému. A je, ty pičo, tady to bude masakr. Fufík, fufík. Pojď sem. Ale ne, jako, ne, nemusíš u mě buchnout, to jsem neříkal. Neuhrade mne! To by se, to by si, vidět, to tady mám ještě rozmrdený. Creeper! Fufík! Čurák! Sekunda, no ty pavuci si můžete jít do... Vybuchni, vole! Fufík, ubuchni! Ne, čurák! Nebo na pfff! Hodný kopec! Fufík! Na laseru! Mě nemusíte vraždit, já s vámi, nemám žádný problém. No, I'm bad. Tak na dva se nás kastrůmeček, taková díra, vole. Nejhorší to nemám čím jako, že to nemám tak, čím. Takhle aspoň vidíte, co zbíde po fufíkovi. Když fufík udělá díru na země. Jinu jdeme najít dalšího fufíka, hele, ne topíru. Pojď sem. Mimochodem budou se to objevat hlášky ze školy, takže pokud si jim nerozumíte, tak vám to možná přeložíme do popisku videa. Nemusíš jako slova, ty vole malý zombíci, to vole jsem ještě neviděl. Miminka. Ale ne! No miminka, ale fufík! Miminka, udělal ee do země, vole. Fufík, ale tři fufíci! Tři, čtyři! Čtyři fufíci, ty nebyle. Zabil ostatní. Fufík! Ty vole, takhle jsou jich... BAM! Ty vole, takový odpal! Ježišmarja. Jdeme bombardovat krajinu, aspoň se trochu zaběháme. Jídlo. Jsi starš do prdele. Hele, holičky! Ze silvestrivského špeciálu jste si mohli všimnout, tak tam Michelin odbombardoval tu ovci tým creeper. Takže teď to zkusíme, jestli se nám to povede. Jestli se nám to povede aspoň tak, jak jemu. Co to kurva? Fufík! Ale když ho zabije. BAM! No, tak jako nějak moc odpal to nebyl, ale... Hele, Kostia. Zadar. Kostia dokostil. Dochlastil. Co mi to trochu seklo. Menší pokles FPS, ale jdeme najít dalšího fufíka. Ale pavouk. Kolik má oči spočítáme? 1, 2, 3, 4, 5. Říká si do prdele. Ne! Ne! Hele, tak to jsem vidím málo kdy, Spider Jockey. Skončil. Her. Jú. Teď mě teda ale fakt zajímavé. Hele, fufík. Fufík. A pavouček. To je píča, musí vyskočit. Ty jsem pavouk nevyskočil, jak by nebyl tak dobře odpálkovaný. Jinak nevím jako... Dobré, co to je? Pigina! Nebo ne? No. A co je velké tlusté nebo malé tlusté a asymetrické? A ještě ke všemu... No, paní učitelka z angličtiny! Dobře, to by já vás kurva, nebudu kutále vlasec. Vůbec nevím kam jdu, jako tady jsem ještě nebyl. Chtělo by to potkat nějakou zkušenost. No vlastně, vždycky budeme vědět kam jdem, podle toho majáku. Takže se můžeme pustit někam dál. Au, a jde. Na míček. Kde jo? Dorant. Papu, papu! Papu, papu, bam, bam, bam. Dude, tam je tolik sekorek, to jsem ještě nevěděl. Ty vole, takový sekorek to... Zapte to, než se vidí, zapte to, než se to rozmaří. What the... Fufík! BAM! Servus! Heindlus. Ty jdi do prdě. Servus, Heindlus. Takovou stranu z Heindlus. Ty vole, takhle se likvidují stromy. Ruh, to se mi to, než se mi to ještě generuje ta mapa. Sekorko, už si jdu pro tebe. Jsem že to jsou nějaký hory. Ale pro kterou? No ty vole. Ty se korčina bratr, hele, se korčina bratr. Se korčin bratr, to bude jako... Se korčiny kone. Počkej, ale bude muset asi něco vyhodit. Fufík! Tak fufíček! Odpal BAM! A se korka na majáku. Se korka v šunce. Hitler na dně. Na dně potoka řeky Kalmáry, vole. Vypadá to, že těch sekorek budeme zabíjet dlouho, hele, tam, ale nebyla moc dlouhá. Protože za chvilku žádný fufík už nebude. Jsme teď nějakého, a tamhle jsou tři fufíci, jdem za nima.
To bylo překuce TNTčka. A kurva. Jdeš po mě nějaký ten smrt hodíš, asi na tebe hezky počkám. No piče, dále mi zpomalej. Teď mě oslabila, ještě mi hitnula do piči, jdi do prdele. Ona ti hitla do piči, kterou máš. Aaaa, mi to zpomalilo, vole, ještě mi to ubralo, do prdele, já jsem úplně teďka pomalej. Pomalej a ještě mi to zabijí. Piče. Nechtěl bych. Však já u tebe vybuchnu toho fufíka, to budeš vědět, zbere. Ne, neházej po mě už nic, neházej po mě nic, ty kundo. Nebudeš po mě nic házet, dělá ta piče, hej ty vole, aaaa, já si chcípnu, vole. Těšte na vás. No tak to asi opravdu chci. Ne. Piča. No tak dobrý, no tak jdem pro věci. Kurima jsem to šel, nevíš, jo, Durima. Vypadá to, že fufík mi moc nepomohl. Se mi ta mapa generuje docela teďka na piču. Ale... A kurva. Vypadá to, že to je matka. Ale tak když tak přerušíme video, dám něco normálního. Kurva jsem šel. To nemá, ne? Já jsem tady docela dost pomalý. Teď už ne. Tak teď už mě zabil ten kokot, ale budu mu to aspoň sprintovat. Tady jsem zahodil ten luk, tak to nebudem daleko. Tady je druhý. Šípy, kostě. Aha, to se mi asi povedlo. Takže jsme tu zase zpět. Bohužel, že ano, pane Schwarzenbergu. No já se to dívám, že... Jo, když já jsem Schwarzenberg. Dědek, podívejte se, já jsem se ochotně, že půjdeme zpátky proti věši, co jsme tam ztratili. Ano. Ale no moment, i moje hláška je, no tak podívejte se, tak co mě inspiruje ty vy uchrápaná věci? Já si vám nebudu inspirovat s tím a hned začal zlatit věci, že bych pořád spal, já nejám to, že pořád spím, ale já jenom podřimuju, tak bych vám to řekl. No tak podívejte se, já sice vím, že jste byl výherce Rohypnoliády. Ale na mě si jim tak dovolovat nemůžete. Já jsem schopen ožrat se i jako prase. Jo, tak špáně, že páně, musím vám říct, že kdybych měl to kolik alkoholu co by, myslím, že bych se ožral tak, že bych klidně i usnul. No tak podívejte se, je to věc názoru, ale vy spíte i bez alkoholu, takže by nebylo prokazatelné, jestli jste opravdu nějaký alkohol požil. Ale ty keci, co tu valíte, jsou sami o sobě důvěryhodné svědectví. No tak to vidíte, pane Žeban, že jsem měl pravdu, protože já svými kontakty dokážu zapázat tkaničku u boty, aniž bych jim něco řekl. To je jaký velká... Němcouřina, že ano. No je pravda, že Němcové neuměli zavazovat zkoušky ani do druhé světové války. No, ale musím říct. No. A vy mi říkejte, pane Heman, že nespíte. Já? Samozřejmě, že spím, ale rozhodně ne na našem zasedání. No tak když mluvíte vy, tak se ani nedivím, že spím. No to já teda ano, protože při mých kecech se spát opravdu nedá. No, no vy vidíte, zase jste byl pravdu, pane prezidente. Protože ty vaše keci by probudili i mrtvýho. Mrtvýho. A mrtvýho nebo byste jako Rohypnoliády, jak jste říkal. Dobrá tedy, přeskočme od Zemana Schwarzenberga zpátky k Boučkovi. A hajdlovi! To byla jen taková fraška? Ne, fraška, flaška, tak, flaška. Taková ukázka názornu. Moment, musím vyhnat červa. To jako teď zvení, ale mám takový podezření, že jsem asi ztratil helmu. Dokud jinak věc mám všechny. Už. Bez tak ti odpal fufík. Hej, ale jo, čup, jak ty věci mám rozmrdaný asi, jo. Fufík mě odpálil helmičku, takže vidíš, to je asi anál. No nic, měníme maják, doufám, že ano. Píčo, kde ten maják zase je půl? Svítí slunce nad hlavou. Hej, hlavou. Svítí, jež prsa červená. A Heindl při tom pocitu drápe se prstem v uchu a ví, že se mu prška připíká.
Zavod. Jste za nejlepší písnička. Mě by zajímalo, kde máme ten. Kde je ten maják, ale furt nevidím. Jestli to budeš chtít počkat na den. Mě to postavit podle Heindla. Kdyby ten toho nepřehlídneš. Podle Heindla. Co to je? To byla zrádná věc. Ale máme vůbec stejnou mapu? Za to může Heindl. Kdo jiný? Bouček. Třeba. Ale to ne, to ty spíš berzíka, protože on je tady. No, dobrý postřeh. Musím jít ten maják, ale kde ten maják je skurvený? Já si jdeme prdel. Ty už jsi prdel. Já prdel jsem, ale pěkně voněvá. No, tak to bude prvý. Já myslím, že to nemá smyšlí. A jo, pak. Když tak se tam nějak teleportnu, tak jsem si dojel jak. Ahoj. Myslím, že jdeme správně. Jestli narazíme do nějakého jiného sněžného biomu, tak se poseru. No tak to si děláš prd... Ne, že jste nám posral. Ty vůbec jsem nechtěl, abych nenarazil na sněžný biom, že ne, proč ne? No, teď jsem měl se kepsový a můžeš si taky posrat zem. No, to nevěděl, to, že nám tady pes posral podlahu, debil. A možná, že zase někdo vleze, to jsou čuráci, ty vole. No nic, my musíme najít barák, to je asi základ. Kdyby nás ta pys... zboučkovaná bička... Ne, jsem tě potkala. Děvajc! Děvajca, dobrý večer. Jdu ten tak. Kapodák! Čurážák. To jsem já. Inteligent. Co jo? Jdu to večer, vždycky. Jo, ne. Ale ti možná... Ale ne. Auweis! Hej, to není možný, ten mák je čura. Kam ten maják zmizel? To je nějaká... kolem jeho šel fufík. No, bez tak. Hej, já mám takovej nápad. Hele, lítající sékorka. Lítající čestmír, léta, tam a zpět. Hele, já jsem dostal ďábelský nápad, já si zapnu čítry. Game mod 1. Kundo. A půjdeme se proletět, aby jsme to viděli. Aby jsme viděli, kudy má domů. Je ten malák zvypíčenej. Mně by se bylo jednodušší jít ke fufíkovi a ten by tě taky odpálil nahoru. Jo. Ale měli zase se vždycky říkat podle majáku, a ona jednou není vidět. Není tamhle. Ne, to jsem jenom zdálo. Jo, tady byly ovečky. To je zrada. Je tě velká. Nečistě. Tohle je co svítí. Ono se nebude nečistě. Hej, to je jako divný. Čo, ale jsi schopný pořádně mluvit? Jak to? Asi mě někdo poslal na hlasivky. Já se na chvilku poseru sám, zkusíme dát D, noc. Co to uvidíme, jak to bude svítit? Ty vole. Úplný hovno. Zase, že? Asi teleportovat domů tady není, že? No piči. Zase ne. No tak, musíme najít ten barák. To je teda... Tak si mnej buzolu na stůl a podle toho to najdeš. Aha. To je dokázaný. Ale já buzolu nemám. Ohrvá. To je zlý. Já si zdetel. Bol si z nich normál. Hele fufík, odpálíme pomocí kreativu, to se mi nestane. Ahoj. Možná nás teleportuje. Pičo. Je čurák, už nechce mohl. Padne z něho CDčko. Fufe. Hej ty kundo, ty po mě taky začne střílet. Hej, tady ten pičus po mě. Tak kostík. Jsem na tebe. Ní, ale to je fakt jako zrada. Protože když jsi nešli tak daleko, tak jak je možný? No. Ten barák nemůže najít. Ale jako jenom, že jdeš blbým směrem dokonce. Jak to? Nevím. Já mám takový dojem, že za chvilku porodím děcko. A to není možný, abych přece viděl ten maják. Já jsem si udělal dítě. Kopr se mu to dítě. Je, to tam je spavner. To vidíme věcí, kubrva. Tak to asi nebudeme na svém místě. Jo, to je fakt prdelý. To tak bude ztratit. My pane to pane ministře. Zase asi zase budeme muset posrat. Protože lítám si ve vzduchu jaký čurák. A přitom to vůbec hle baži, jo. Tak to budeme asi blízko. Žabina. To budeme blízko, protože já jsem byl v bažině. No je to poznat. Co je to? Nic proti. Co je to to? Jo hele! To už je asi tady. A kde je ten maják?
No, prdeli leda.